Milí přátelé, naším dnešním hostem je politik, čestný předseda strany TOP 09, bývalý poslanec a senátor, ex minister zahraničních věcí, kancelár prezidenta Václava Havla a kandidát TOP 09 na prezidenta České republiky v přímých volbách, kdy prehral v druhém kole s Milošem Zemanom, Karel Jan Nepomuk, Josef Norbert Bedřich, Adr Antonín Vratislav Menas z kníže ze Schwarzenbergu. Dobrý, deň, vítejte Dobrý nás. den, vítejte u Dobrý den, těším mě. V roce 1992 napísal Francis Fukuyama v knize Konec dějin. A přece jsme na konci dějin nikoli v éře stretu civilizací. Tak čo jste si mysleli vtedy o tomto ja, nebo... výroku slávnom? A čo si myslíte, teraz vyhrala liberálna demokracia? Máme konec dějin? Ne, pojďme se, je ja, popravdě všechno ten... už tehda. Když je to zase pár let, když Fukuyama tu slavnou větu napsal, považoval se mi za mírnou. Poněvadž dějiny nikdy nekončí, vždycky pokračuje a nikdy nedostane konečný stav. A že tedy tu iluze, že liberální demokracie zvítězila, zvítězila na krátkou dobu. ale mezi tím se stalo, že čistá diktatura, jako je Čína, se vyhoupla na dlouhou supervelmoc, že v Rusku se utožil režim, v Turecku je diktatura. Ne, vždycky se mění a demokracie a svoboda jsou vždy, vždy v ohrožení. Já jsem dědek starý a zažil jsem to po celý život. Není stav, ve kterém by byla demokracie a svoboda úplně jistá. To je iluze. Rozumím, kdo je největším nepriatelom? liberální demokracie v dnešním světě. My sami za bělostí. Takže není to nějaká veľ... nějaké autokratické velmoci, které se zmahají. Ale e, to se dá zabránit. Ohoření je, když my se rábáme. Když my se nám se nechce do boje, když nechceme bránit svobodu a demokracii. To je největší ohrožení. Samozřejmě m, diktatury... Jsou ohrožení, ale největší ohrožení je v nás samotných. Slovenský komentátor Arpad Čoltes povedal, že dnes je už svět taky komplikovaný, že člověk s trošku menšou inteligencí už, už mu nerozumí a může vyzerať ako blbec. Souhlasíte? Já bych řekl, že na to šanci máme všichni Já jsem stoupený z velkého Alberta Einsteina. A ten jednou pravil, že dvě věci zdá se, jsou nekonečné. Vesmír a lidská blbost. U vesmíru to ještě není úplně jisté. Rozumím, ale pýtam se, že my to aspoň vnímáme tak, já jsem se narodil v roku 93, ale že, že to jako že keby eskaluje ta i ty dezinformácie, aj možno to rozdělenie společnosti a tak ďalej, Ako to vnímáte vy? Lebo vy žijete se, Samozřejmě to teď stoupá. Nicméně, v mým dětství, to když Brán Hitler v Evropě, to bylo ještě horší. Mezitím se to vylepšie. Teď se to zhoršuje. To vždycky jde nahoru dolů. Proto musíme být vždycky ostražití. Nebáte? A i do toho, aby to ostražití. A pozorovat vývoj. A nebát se nikdy pravdy. pravdy pravdu říct a pravdu hájit. No, vy jste byli kancelářem prezidenta Václava Havla, a on povedal tu slavnou vetu, že pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí. Tomuto veríte stále? Jo, ale někdy to má nějaký čas. A zase byl někdy, samozřejmě, jsou taky poraženi. Že pravda a láska. Musí vždycky sebebráně a musí se prosazovat, že jsou časy, kde více vítězí, jsou časy, kde více ztrácí. Prostě je, je, je to z tý, jak, jak, tý, jak se lidi chovají jsou-li lidi zbabělí a lidi líní, a lidi nechce do toho, tak samozřejmě ztrácí. No. Momentálně mám pocit, a ja, já trošku, že trošku ztrácá. Je to tak, že je více lidí zbabelých, méně lidí odvážných? Myslím, že vstup, to ten poměr je vždycky stejný. Zhruba. Že jsou okolnosti, kde řekněme, když je hospodářská krize, nebo jiná věc, kde populisti mají větší šanci. Ale je ten poměr mezi obránci a útočníky, je jak lidi, jsou vždycky relativně, po mně. Ale... ale kdo vítězí v okamžik, to je na okolnostech, na vůčích osobnostech, na hospodářské situaci a tak dále. Uh -huh. U nás se hovorí minimálně na Slovensku, vy samozřejmě sledujete aj jedným očkom, čo se děje tam, že momentálně nemáme takého silného demokratického lídra. Ako to vy vnímáte? Tedy já nejsem na to, abych nepovažuji se kompetentního, abych posuzoval politiky na Slovensku. Máte velmi dobrou prezidentku, to už je něco, to vám například tady v Praze závidíme, ale že někteří politici jsou pro nás těžko pochopitelné, to je pravda, ale já bych nerad posuzoval slovenské politiky, já se stačím s českými. Rozumím. Když jsme už při té prezidentce, vy sám ste kandidovali v prvej přímé volbe na Českého... prohrál. Prehrál, ano. E, Nebyl tam taký, nejaký, taký ten zárodok toho, že jste si uvedomili, ako vlastně fungují dezinformačné kampaně a tak dále, že jste to vyskúšali přímo na vašej vlastné osobe? No, je tam Halo i ze strany měho politického kandidáta, jako když to bylo jasný. Že to že bude, jsem tušil, netušil jsem, jaký prostředky bude mít, že má opravdu dosti neomezené finanční prostředky a že se tak nestyditě bude hát, a že se bude útočit i taky na rodinu a tak dále. Prostě ty, když byly po, pozoruhodné. V další volbě prezidenta Zemana vyzýval Jiří Drahoš. Už jste věděli, ako to dopadne, alebo jste si mysleli, Já že to skončí to tak jako s vámi? Já jsem to tušil, Poněž jsem považoval za chybu nasadit proti plnokrevnímu politiku, který je vysoce inteligentní, Zeman je inteligentní a velmi schopný manipulátor, je opravdu má politické nadání nasadit nevinného pana profesora. Prostě to nejde. Proti tanku nemůžete bojovat s prachkem. České prezidentské volby se blíží. Byla plejáda těch neúspěšných kandidátů. vrátane pana Drahoša, který momentálně působí v Senátě. Vy si viete někoho z nich představit, že by, by byl dobrý prezident? Či pan Fischer, hilšer, alebo opět pan Drahoš? Je to to... Ne, A... já vám něco řeknu. Mohu si představit, že někteří z těch kandidátů, a máme jich teď bohužel přehrše, těch prezidentských kandidátů, se pitel. Tedy dva, tři si mohu představit, že byli dobří prezidenti. Nevím, jestli budou dobří prezidentští kandidáti. Pač to znamená, jestli se v kampani umějí prosadit. To je něco jiného. Když tam jste, jednou být výtečná na vás státu, ale to znamená, že ve volební kampani budete úspěšní. Rozumím. To je jiné nadání, jiný mm -hmm. talent. Po zvolení Donalda Trumpa jste no. písali jemu dopis spolu s dalšími bývalými, alebo aktivními politikmi, kde jste hovorili o tom, že Vladimír Putin nie je americký spojenec, ani sa neosiluje o americkou veľkosť. To sedí. To si ano. A v tom, a tam bylo to zaujímavé, že ste jako keby uvítali nějakým spôsobom zvolení Donalda Trumpa. Tedy já ja sa ma príliš nevítal. Mnozí moji přátelé byli nadšenější z něho, popravdě řečeno. Ty kteří ho považovali za opravdu konzervativního kandidáta. Já jsem měl z jeho vystupování trošku zvýšené pocity, popravdě řečeno. A taky jsem znal dobře Clintonovo a tak dále. Takže popravdě řečeno, já jsem nadšený nebyl tehdy. Ako vnímáte Bidena? Já jsem ho jenom jednou potkal, se dlouhou že s nimi měl. Je to rozumný člověk, je to typický americký politik. Jestli bude velkým vůdcem, nevím. Ale je to moudrý a slušný člověk, že nemá zrovna štěstí, poněvadž to, tomu mu padlo na láhu, ten tristý konec v Kabulu, na tom nese jenom menší vinu. To jeho předchůdci už to tam, Bohužel do toho stavu dostali. Uvidíme, ještě si nejsem jist, jaký bude. Ale teď aspoň se to je postavit za Ukrajinu. To už je chvalitebné. No a keď jsme pri tom Afganistane, dal se tam spravit něco lepší s tými možnosťami a, s tým reliefem tej krajiny, jaký aký existuje? Nebolo táto misia odsudená na neúspěch už od začátku? Myslím, že to bylo opravdu velmi těžký úkol. Snad to byl nemožný úkol, to je těžko posoudit, je to by velice úkol, těžký úkol taky. A e, samozřejmě každá demokracie má vedený válku jisté nevýhodu proti protivníkům. A Taliban byl skvělé organizace, jsou opravdu přesvědčení, O své pravdě. Nevím, jestli se to dalo že lépe uhrát. Já jsem nikdy v Afganistánu nebyl, já jsem tam byl několikrát. Myslím, že jsme před všechno tam odvedli docela dobrou práci, která teprve výsledky se ukáže z, po nějakým čase. Pan samozřejmě nesčetné ženy, kteří měli příležitost studovat. Nesčetní, kteří zažili aspoň čisté části Afganistanu demokracii, kteří ty jsou teď pohážení, ale asi se zvednou po nějakém čase. Myslím, to tam bylo zase, to ještě jednou zejde. Ale jak známo, žádný dobyvatel světa neuspěl v Afganistánu. To je pravda, to je pravda, každopádně Mikuláš Zurinda hovoril, že čo jsme mali robit, terorismus byl na vzostupe, hej, že ty teroristické útoky mohli pokračovat, že už len to, že jsme nějakým způsobem zastavili, tak je to něco, že byl úspěch. To mám, Mikuláš, naprosto pravdu. Samozřejmě se zastavit aspoň, a, a neby, tedy není stav, který byl před tím, že by, celá dosti velká země úplně sloužila teroristům. A dneska už Taliban poučen je vejce zdrženlivý bude si tam chtít vládou a nebude už tak usilovat o export terorismu do celého světa. Ten mělo to smysl, podle mého názoru, bylo nutné zasáhnout, že jsme nebyli úplně úspěšní, pravda, ale v životě člověk nevyhrává bitvy. Člověk musí celý život bojovat, to neznamená, že musí celý život vítězit. Samozřejmě, každé já jsme zažili v politice porážky. To neznamená, že se to máme vzdávat. Na Slovensku momentálně sa hovorí o tom, že veľa ľudí nechce ísť do politiky práve vďaka tomu alebo kvôli tomu, aké je tamto prostredie. Že na každého sa hádže špina a že proste človek těl nemôže ísť čistý. Čo by ste, čo by ste takýmto ľuďom povedali, ktorí to možno zvažujú, ale vidia, že momentálně situácia. Nebojte sa. Samozrejme. Ale ja som ešte na Vankově a tam jsme sa poučili, že samozřejmě, když musíte uklidit stáje, tak samozřejmě kravský lejnem se nevyhnete. Prostě někdy musíte taky zabývat špínou, a že ta špína na vás spadne, je vás zamáte. Dokovat sám máte dobré svědomí, tak to je cenu, kterou za to platíte. Politika není pocházka s růžovou zahradou. Tam samozřejmě, co jsem já zažil, pomluv, co o mě tvrdili moje hodiny, to, to by bylo na tři hodiny vyprávění. A tím se nesmí člověk odradit. kdyby každý se toho bál odradit, pak by by politici jenom ty lidi, kteří se nestíhí. Ne, Musíte jít do toho, i když víte, že vás budou pomlouvat, že vás budou útočit, že dostanete snad někdy facku nebo rajče, nebo, že vás budou tvrdit, že jste zrádce, korupčí. Všechno se vám může stát, a to vás nesmí odradit. Chcete-li něco v politice udělat? To to patří k tomu, bohužel. Já ja říkám, když chcete uklidit staje, tak prostě vlastně se to skrutí na neběhnuté. Rozumím. Ten člověk, který vstupí do té politiky a dajme tomu by spravil něco dobré, má očekávat vďaku i takovou vonkajšiu, alebo len tu vnútornu? Že v politike se za nič dobré neděkuje. Nikdy neočekáváte nějaký poděkování. Tedy po celou, politici jsem běhl, jak jsem ten dědek stáhl, Dlouhá desetiletí. Jestli mi někdo poděková za to, co jsem dělal, to byly nejvzácnější zážitky. To se nikdy neděje. Lidi očekávají od politiků servis, samozřejmě, ale neočekávají, že mají za to poděkovat. Pač nevědí, jaký to je. Oni si politika, to paparáši jedou v Mercedesu a to je obsah politiky. Jo, to je čas, a jenom když jste na špičce. No, rozumím a, všetko to, čo je pod tím. Pan pán Švarcenberg, vy máte, vy ste, máte viacero titulov, podstaj, pracovali ste na viacerých významných funkciách, pochádzate zo starobilej rodiny, ale vy ako svoje povolání uvádzate Lesník a hospodský. Ne, to, to bylo svého času. Než jsem se vrátil. To bylo tak. V Rakousku zavedli potom podobné pořady, byly taky u nás. Ale jako první zavedl po reformě raskouského rozhlasu a televizi Gerbacher, Klub 2. To byl diskusní pořad každý týden, kde lidi diskutovali politici. A já jsem tam teda ve Vídni měli postavení a tak mě do toho pozvali. A zeptali se mě, co je vaše povolání. No a já jsem teda provozoval lesnictví, provozoval hotelovou restauraci ve Vídni. No tak jsem řekl lesníka hospodský, Ale to už je všechno 50 let starý. To Takže dávné. to už neplatí. Na, už neplatí, už nejsem hospodský a už jenom sotva lesní, to bylo dávno za mnou. A jenom, že ten klub je vděčím taky, že jsem se objevil v Československé televizi. Pak v Bratislavě to viděli, v Rakouské, Rakouské televizi byla snadno k sledování v Bratislavě, tak mě už hned po, po revoluci pozvali ne do Prahy, ale do Bratislavy. Ako vnímáte tyto československé vzťahy? Je to stále na té nejvyšší možné úrovni, že naozaj v té mezinárodní politice bude mít Česko a Slovensko vždy ten istý postoj? Já vždycky tvrdím, že jsme nejšťastnější rozvedený pár v Evropě. Podívejte se, co jsou výhody a nevýhody. Výhody rozchodu jsou, že jsme ztratili ty komplexy. Já si pamatuju, že Slováci vždycky myslí, Češi jsou takový. Čehuni, čehuni. Čehuní če vůbec <laughs> jsou opatovníci, starší bratři, kteří. A češi říkají, že vždycky jenom musí doplácet na Slovensko, a to je z českých peněz. Oboje teď vymizel. Ukázalo, že je z, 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 samostatné Slovensko, hospodářsky velice zdatné, to je pravda, například. A opravdu. Už tedy, o, o, že by češina něco na není. A popravdě řečeno, taky už se nechováme nikdy jako starší bratři. Máme vynikající vztah. To je výhoda toho. Nevýhoda je, že to vám jako bývalý minister zahraničí můžu opravdu potvrdit, že dva malé státy jako jsou. Česká republika Slovensko mají menší váhu v mezinárodní politice než stát prostřední velikosti, jako bylo České, Slovensko, například Holandsko dneska. Takže ono to má taky má své světlé stránky a své temné stránky. A pak, to jsem jenom řekl, bohužel jsme byli duchovně ochuzení. Dokonce byli Československo, tak tím, že se Slováci zabývali i s českými problémy, jezdili do Prahy, my zase se byli nuceni se zabývat i problémů v Šářiši nebo něco, tak nám to rozšířili mysl. Mezitím jsme omezenější na obou stranách. Vy jste k tomuto povedali výrok, že odchodem Židů a Němců na náš se náš pohled ohromně zúžil. Už se díváme jen na vlastní pupek. Ještě před pár lety jsme se mohli dívat až na Michalovce. Teď už se díváme jen do Břeclavy a, samoz... a to je samozřejmě další omezení. A protože s nikým nekomunikujeme, tak podle tohoto to u nás vypadá. Ano, nadá jsem tohoto názoru. A je to tak aj na Slovensku, aj v Čechách? Ano, prosím. Výsledek byl podobný. Mali by jsme v rámci toho, aby ty uh, štáty väčšiu váhu sa spájať do celkov, ako je napríklad V4. Mal by byť toto náš, taký nejaký náš prirodzené zoskupenie, zvlášť keď vidíme, čo sa děje v Polsku alebo v Maďarsku? Ja mám něco zvyčné. My sme sousedi, máme veľkou časť společných zážitkov, dejin a tak dále. Ja som veľký príznivec v Opravdu. Bohužel se v posledních letech stalo, že rozhodující vliv ve večišce dostal Orbán Viktor. A náš premiér Babiš se mu zcela podřídil, Poláci ho využívali, poněvadž jim byl taky praktický, a na Slovensku to měl taky svůj vliv. Takže to ovšem bylo neštěstí, ale vlastně to nemá co dělat s večiškou. Orbán byl šikovně ve čtyřku. Já jsem byl u založení ve čtyři ve Vyšehradu svého času před 30 lety. A byla založena, aby naše tehdy tři státy, tedy Polska, Maďarska a Československo, jsme spolu urychleně se dostali jak do Evropské unie, především a do NATO. Což taky toto k tomu pomohlo. Dneska se to využívá pravým opakům, než tomu bylo tvořené. Dneska to využívá k proti Evropské unii. Ne, měli bychom mít Češi a Slováci, se rozumně starat o to, aby za sebe Češka by společenství proevropské, proatlantické a která nás tam pomáhá. A to by... A by ta spolupráce mezi tím, když jsem to několikrát měl na starosti ve Česku, dělá spoustu užitečné práce, tedy zrušit by byla blbost, ta drobná práce mezi různými ministerství a tak dále, to je velice užitečné na nás. Ne, já jsem pro ve ale musíme ji zase vrátit k tomu účelu, k tomu, k čemu byla zutvořena. A čo hovoríte na názor, který je častokrát na Slovensku, že bychom měli být mostem mezi východem a západem, že tam se cítíme najprirodzenejšie? To jsou mosty Já si ještě pamatuji, jak jsem dědek starý, že to Beneš svého času tam to že bude bude Československo mostem mezi východem a západem. Ano. To je most, to je to místo, na které všichni šlapají. Ne, prosím, takové iluzy. Malé státy nemají mít iluze. Malé státy si přece že budou mostem, velmi, velmi, velmi To jsou iluze a fráze. A hlavně to škodí, protože to vede k falešné politice. Jako to vedlo k falešné politice Československa po druhé světové válce. A nedej Bůh, aby Slovensko přišlo zase na chuť takový. A z toho polistopadového vývoje, ako vnímáte ten rozvoj demokracie, či už na Slovensku alebo v Česku? Je, je nějaký štát na tom lepší a druhý horší, alebo jsme na tom zhruba Myslím, že jsme oba zhruba stejně na tom. Já samozřejmě jsme si svého času mysleli, že to bude všechno snadší, že ten vývoj už nikdy nebude ohrožovat demokracii, že u nás bohužel v nadá v tom myšlení je dědictví, jak z doby fašovnů, tedy na Slovensku, ze slovenského štátu, tady z kolaborace, jak z doby komunistů. Nesmíme taky zapomenout, což historici bohužel opomínají. Kolik lidí, kteří, řekněme, už nadšeně komoro Kolaborovali za protektorátu i za slovenského štátu. úspěšně se včlenili do socialistického budovatelství a měli úspěšnou kariéru potom u komunistů. Ne, to všechno bohužel u nás ještě někde točí v tom myšlení, ale na druhé straně. Vzpomeňte si, jak naše země vypadaly před 35 lety jaký, jaká to byla šedá země. Dneska, ať je to na Slovensku nebo v Čechách, přijde to do městečka, nádmoří, náměstí je upravený, budovy září v čerstvých barvách. Po podstatě jsme bohatli, když se podívám na naše průměrné příjmy v 80. letech a teď, no, Podívejte se, když vidíte tady na ulici, jaký auta tady jezdí, a to je z toho st stejný v Bratislavě. Ne, a celkem přece jenom nějakou demokracii máme. Je sice barná a někdy člověk jde na nervy, když člověk zažívá například ty obstrukce v poslanecké sněmovně. To samozřejmě není perfekt. Ale pořád ještě to ohromný pokok proti tomu, co tady bylo. Ne. Ideální to není, my jsme si to mysleli, že to uděláme lépe, to se nám nepodařilo, ale přece jenom nemusíme se úplně stydět za to, co tady bylo. Ako si vysvětlujete to, že například napriek tomuto ekonomickému, roz... ekonomickému rozmachu uh, jsme stále viac nespokojení, nespokojení, či už v Čechách, alebo na Slovensku? A to je bohužel lidská vlastnost. Já vám něco řeknu, když člověk často cestoval. A já jsem dřív cestoval. A, a, byl v zemích, kde byla opravdová chudoba, jako v Africe. Tak tam ty lidi byli spokojnější, než lidi u nás, kde byli tak mezi tím. dokonce člověk opravdu se musí ohájet, aby obstál chleb každý den, aby jak se oblíkal hodinu, děti mohly do školy a má tyto starosti, tak je šťastnější. Když potom už zabývá problém, proč já mám jenom škodovku a soused baba Vorák? to potom lidi vede k nespokojenosti. Proč je, je žena, mám kabelku českou a ona chodí s nějakou kabelkou z sport z Potom tím zůstajícím blahobytem, bohužel, nespokojenost stoupá. Člověk nikdy nemá dost. Rozumím, to to... ale například v krajinách, jako je v škandinávských, například Dánsku, tak tam jsou lidé relativně šťastní a ekonomicky to funguje. Co oni robí jinak jako my? Oni už se dávno na tom stabilizovali. Řekněme, eh, skandinávský státy, Dosvědli tam mnohem dřív. A to musíme přiznat. A taky přiznejme, že demokracie u nich funguje mnohem lépe. Je to zajímavé, v těch královstvích Dánsko, Švédska, funguje demokracie mnohem lépe než u nás. No a nie je to je trošku tím masivním přerozdělováním, že je to také lavicové až socialistické, nebo víme, že například USA je těž ekonomicky vyspělá, ale ty lidé tam nejsou ne, vůbec tam, tak šťastní. Tam v těchto zemích se nikdy nikdo nevyvlastňoval. Ano, ještě většími zátěžemi, berních a daní pomalu egerizovali, ale nikdy tam neporušili právo. Nechvíste zapomenout, a to u nás je taky stačí že my jsme několikrát vlastně se obohatili na úkor našich sousedů. Ať to, to, to bylo často, to bylo, u, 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 v Skandinávii nikdy nebylo. My jsme jak po roce 18, tak po roce 45 a taky po roce 38, sklidně si přivlastnili majetek našich sousedů, dotyčně vyhnali a to se tam nedělo. Tam mají ještě úplně jiný pojem práva. U nás je jsou nároky, ale málo kdo přemýšlí, co je právo. Nemáme dodnes, a to považuji za největší chybu naší společnosti. Nemáme dodnes opravdu hluboký vztah k právu. To, to, tady neexistuje. A to je to, to strašné. No a čím se to vyřeší? Len časom? Alebo na tom třeba dělej aktivně pracovat? Asi to potřebuje několik generací. To, to trvá dlouho. Já vám něco řeknu. Ty, to, to nešťastné dědictví minulosti to má dlouho. Já jsem žil dlouho v Rakousku. A teď vám něco řeknu. Vlastně z úřadů, ze soudnictví a tak dále, a tak dále. Vymizé smrad z nacizmu teprve v 70. letech. Přičemž třetí říše trvala v Německu 12 let a v Rakousku 7 let. My jsme to potěšení měli, že nás to vládlo 50. 50 let, 49 let, opravdu, no 50 let, od roku 39 do roku 89. 50 let tady žili a působili režimy, kde je na bezpráví. No a to dědictví tudíž bude dlouho ještě u nás. Když po sedmi letech to no tak dlouho, že Rakouska, tak bude, jak dlouho to bude trvat u nás. Jo? Co byste tím robit dělat například mladí lidé, naša generace, která nás možná sleduje, nebát se a nekrást? Na tom a nekrást se a jak říká se jít do toho, ale musíme si uvědomit, že už to, na, já na každý pás. ale asi ještě ještě by neuviděl nějaký opravdu změněný stav, já už vůbec ne, ale to je moje zkušenost. Já si pamatuju, někdy v 90. letech nějaký novinář se mě zeptal, e, co je váš takový sen. A řekl, že tady se projedu po projedu, projedu, pro, pro mé zemi s mým synem a budu ukazovat, jaká daná bohatá a vyvinutá země to je. Pak po 20 letech někdo se ptá. pak už jsem mi je doufá, že to můžu mi v ukázat. No a teď vím, z 84 už to nezažiju, abych to a svoju pravnuku mohl ukázat. <laughs> tak to koní. Musím se zvyknout na to, že prostě ty vývody jdou pomalu. Ale pořád, když se sobrám, pokud tady je, tato země vypadá úplně jinak, než před 40 lety. A, a pomalu tady vzniká taky vztah k právu. Někdy právě k tomu potřebujete nakopnutí. Tedy Slovensku bez pomohla ta vražda toho novináře z jeho příčeky. To lidi probudilo. Tady ještě lidi moc pobudzení nejsou, ale snad se taky vzpamatují. No, otázka je, či. Ta vláda, která z toho vzýšla na Slovensku, která má dnes naozaj extrémně velkou nedůvěru, či to zužitkovala? No jo, asi to má další dobu, jak se říká, nemůže. Ale přece jenom zněna byla a už i když ta dnešní vláda není perfektní, jak říkám, já bych se k tomu nerad vyjadroval. Přece jenom, aspoň někteří z těch lotrů, kteří způsobem pracovali s mafiemi, ty odstavení jsou. Tak to je... Někteří, přesně tak. Někteří, někteří. někteří. to je vždycky do pokouska. Rozumím. Na které období vašeho života vy vzpomínáte nejradši. Nejraději, no to vám řeknu upřímně. To, když jsem pracoval na hradě po Václavu Bahábu. Tedy, že mě hned v den své volby povolal k službě a sloužil jsem do by československý prezident, tedy práce pro něho na hraně, to bylo nejkrásnější období mého života. Řeknu si a začalo tím krásným okamžikem, jsem se mohl vrátit. Československo bylo svobodné, tak ten rok osm, a hnus mi rábili. 80. Jen, tedy začátkem 90. to bylo nejkrásnější období. Ano. Ako byste ho charakterizovali jako člověka? Čím se tak nejvíc líšil od ostatních? Václav Havel? Ano. Byl opravdu člověk, myslím, o tom předtím, co se to hezlo za pravdu a lásku bojoval který měl své chyby jako každý člověk, ale také otevřeně je přiznává. Nebyl pokrytec, byl A jako šéf byl bezvadný. Co jste naopak vnímáte ve vašem životě, o vaší kariéře jako chybu, kterou jste například urobili? Já nevím, jestli byla chyba, ale věci se mi nepodařilo. Několikrát v životě. Závažné věci se nepodařilo. Například. tedy koncem 80. let jsem se dosti zabýval bývalou Jugoslávii a Kosovem. A viděl jsem, který to směrem jde. A zoufale jsem burcoval ale i Američané, Mluvil jsem předsedou zahraničního výboru Senátu a jinými. Prosím, udělejte něco. Tam dojde k občanské válce a krve krvepojití. Nikdo mi to nevěřil a dopadlo to přesně, jak jsem myslel. Pak, bohužel, začátkem 90. let, to už jsem měl na hradě. E, My nikdo nevěřil, že československé pohrožení. musíme se soustředit na československou otázku. To je ono, mi to Petr Pitát že jsem právě při jedné poradě byl jediný, který tuto otázku zvedl. Nepodařilo se mi ani u Václava Havla, aby toto nastavili jako prioritu. A potředí jako minister zahraničím, taky se nepodařilo to, když Američané a Francouzi, když viděli krutosti, který Asad páchá, páchá v Sýrii, tak ho chtěli svrhnout. A já jsem říkal, aha, to je zajímavý. No a kolik voláků tam pošli? My nikoho. Aha, no kdo ho má svrhnout? Mluvili, že se staví, jaký ozvojený zvoj z emigrantů. Jsem říkal, od francouzské revoluce víme, že emigranti nikdy nejsou schopni postavit závazně. To bude, může jít jenom vedle. A Syrie je mnohem složitější země než Irak a tam se nám to taky tak úplně nepodařilo. Byla dlouhá diskuse a samozřejmě oni byli přesvědčeni, co ten eh, ceno minister, jak nitro vnitrozemský, který nemá zkušenosti na Blízkém východě. My to máme, my jsme tam působili, co nám bude kecat do toho. No, šli do toho, a jak to vypadá dopadá do dneska, je to říct, na tom těží pouze Rusové a Turci, je mezi tím známo. Jediný bylo, to už jsem nebyl ministr, přišel jednoho dne k naší delegaci v Bruse, jeden francouzský diplomat a říká, často myslím na vašeho bývalého ministra zahraničí, on nás to varoval, baro, má měl úplně pravdu. Já jsem si jeho poznámky teď přečet. Ja, to jsou ty tři běžké porážky mého života, které přiznávám, bohu, že bohužel neuspěl. A viděl, jak se řítíme do neštěstí a nebyl schopen tomu zabránit pán Schwarzenberg, každý v naší relácii může na záver niečo odkázať našim divákom. Čokoľvek, čo chcete, možno vyskúšať vaši slovenčinu? Se, nebojte se a jděte do toho. Ja bohužel nemôžem hovoriť slovensky, což je velká nevýhoda. Ačkoliv jsem taký názov, že je to libo než čeština. Rád ji slyším. A mne sem různé slovenské přátelé a bohu i Ne, Nebojte se, i ty potíže dnešní brádo z toho vývoje demokracie, je to vždycky obtížné. Jděte veselé do politik a, jděte do toho a vesele a nebojte se a uvidíte, se, že to se to, podaří. Nebojte se jde do toho. Děkuji velmi pěkně za rozhovor. Ulazím.